147 Cheb, Vojtanov, Bad Brambach, Zwickau. Tam v úseku Bad Brambach, Cheb máme nějaké nepravidelnosti v dopravě. Přináší to to, že některé osobní vlaky jsou z důvodů, které jsou na straně sousedního dopravce odřeknuty. Ovšem nic to nemění na tom, že prostě pokud čekáte na nějaký vlak, tak se možná nedočkáte. To znamená, sledujte velmi pozorně pokyny dopravce. Teď se pro vás dívám také ještě na dálnice a silnice, co se tam děje. Mám tady varování z dálnice D10 na 63. kilometru ve směru na Turnov se zastavuje.